fotíš? Honza Vostrý, Honza Rozsíval, Martíš Kopec, tady. Adam Sajtrov. Tady, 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 člověk, ale jsem škol. Takže poprosíme rodiče, za chvíli bude odstartovat hlavná oblova. Odešli jsme. Klidně můžeš vyhrát. Honza Škop, Martíš Kop, Adam Sajtrov, Honza Veselka. Tady. Je to chvíli, koho jsem nejčet. Prezečka hotová. Myslím, že nám nic nebrání k tomu. Já ti to říkám. To se je právě. Ještě radši dál. Tam si letí odstup.